a jo, bude to fakt crazy, budu vyjednávat Johnnymana, tak jo, a jdem do toho videa, protože tohle už je po videu, tak jdem na to. Takže jsem právě s Johnnymanem, obě jdem ho 1v1, tak jo, jdem na to. Nevím, jak se to říká, runners run. Tam ti tak 10 sekund. OK? Jo, dobré, počkej. Dobré, běžím. 4. Já před topky nic nevidím. 1. Nevadí. Ty, když se podíval na mě, že? Ne, já jsem Kamo, jinak to děláme extrémně večer. To není dobrý. Jo! Zapni. Dobře, počkat. 29. Nebo ono je to 31, ale tak 3 sekundy jsem to stopoval, takže... Kámo! Tak 28. Tak jo, já dejme budu teďka muset teda hardit. Tak jo, řekni runners run a půjdu. Runners run. 10, 9, 8, 7, Kamo! 6, 5, 4, Prosím, že neumí branchovat. 2, 1, stack. Řekni mi, že neumíš branching. Neumím to. Kamo, to je dobrý, já mu zrovna branching. Kamo, jsem safe. Já mám si srandu, umím, ale neumím to spíčkem. Počkej, fakt uměla. Já neumím s pustem, já to vždycky skočím. Možná bych si mohl dát nějaké džuky tady. Rangovat. Já mu... Neumím daleko. Kamo, jsem lucky. Jsem zrovna lucky. No, tak to prosím. Počkej, ale ty panuje jako po mně, ne? To je po mně. Prosím. Ne. Skočil do mě a je to 50. Dejme to. Jo, mám bod. Jo, hrám do 3, jo. Takže jak budu mít 3 body první, vyhrál. Takže je to 1-0, že? Jo, 1-0. Kamo, já doslova nevíš, já jsem to... Dobře. Ježe, jsem čekal, že mi odpovíš až ráno. Tak jo, Tak. runners run. 9, Tak, teď zapnu můj tryhard mod. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Či kde je? Přijde si. Já A už je vidím. Kamo, já nesnažím speed boosty. Já ti řeknu. Ne, já budu hrát. Kamo, já budu muset... Já musím tryhardit další kolo. Já ho trénu odsučil. Kamo, já nesnažím speed boosty. Já tež ne. Jakmile dostanu speed boost, tak jsem moc silný. Ne, kamo, to ne. Je, čekám, než spadneš, mě to ne... Jo! Ukáž. Teďka budu muset tryhardit. Kolik? Počkej, mi to laglo, ale 42. Kamo, ne, to není dobrý. Kamo, já musím zapnout tryhard mod. Fakt. Počkej, mi to strašně nějak laguje, počkej. Kámo, to nedám. Jo, lidi, já to nedám. Dobré. On mi bude moct vybrat Tak. outfit na celý týden, co budu nosit v Goral, takové si prohraju. To bude těžký. Jo. Tak víš co, já taky, pokud vyhraješ, tak si změním avatar. Musíš to vybrat. Tak, runners run! 10, 9, Kámo, jsem držel. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Kámo, ne, to pokakal. Kámo, jestli prohraju, tak je po mně. Jak můžeš umět tak dobře na levou ruku? Já jsem trénoval. Yes! Kámo, mám pocit, že jsem prohrál. 18 sekund. Kámo, 1-1. Jsem věděl, že prohraju. Jsem doslova věděl.
Já brančování umím nejvíc ze hry. Kámo. Mě bohužel se vypíná docela pravo, takže je po mně. Se mi, vlastně levo se mi vypíná docela hodně. O, tak mi Počkej. mi se docela vypíná tahle ruka. Ty vogo, co to je? Dobré. Tak jo. Runners, run. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď jdu. On je tam, já vím, co znamená, teďka to bylo, jaká je bylo. Kamo, já neumím ranovat. Já neumím to. Kamo, já jsem prohrál. Jestli spadne, tak jsem vyhrál. Spadni. Jo. Jo. Kamo, jestli to vyhrál, už to bude dobrý. Jupi. No tak to až instant win, kámo. Kámo, já jsem čekal, než spadneš jenom. Jo. Dobře. Run. Tak jo. Dej to na 2 Zabínám. pasy. Můžeš 10, 9, Přijď, když budu tady. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jdu. On ví, že jsem tady, ale neví, kam jdu. Já teďka se tím vydržet. Pojď. Jo, no. Jo, to je dobrý pro mě. No. Kamo, já nevím. Počkat, 28. Jo. Pro mě Tak. 2, 1. Ty máš jeden. Kámo. Runners, run. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Můj trekking je rozbitý. Kamu, já mám taky rozbitý trekking, já jsem tě chtěl džuknout a ty jsi mě tágl dříve. Kamu, já jsem dělal No, 8 sekund, super. Já mám pocit, že to vyhrávám do 3. Nevím, jak Johnny Mera, ale Já taky pocit, že taky, no. já mám pocit, že Johnny Mera. 10, Počkej, 9. Ne, počkej, ne 8 sekund. 12 sekund, dobrý. 10, ne? 10, 9, 8, 7, 6, Teďka to jenom vydržím, než 8. 4, 3, 2, 1. Jo, ale jako já přišel 12 sekund. Já jsem dal špatný timer. Aha. No nevíš, že jsem tady. Můj nějaký čuky, když jsem si dal nad tebou. Já budu křičil. Kamu, ne! Ne! On neví můj takiku. Prosím, já chci vyhrát. Je to vy. Já si počkám, než spadne. Ne, já nespadnu, víš? Prosím. Myslíš, že by se mohl porazit Fishy, jo? Že by se mohl porazit Fishy, jo? Podle mě, jo. Jednou mi tágnu, a to nes... Jsem tě nafejkoval. Tak? Jak? Jsem doslova, já jsem byl na ty klanu, jsem zkoušel, že tam půjdu. Co? Jsem byl na ty klanu. V jakém klanu? Jsem se snažil dostat do ty klanu. Do TTD? Jo. Kama to vyhrál, já to vyhrál. No nevím, to bys asi neměl šanci. Oni mi táhnuli během sekundy. Kamo, můj vyhrál jsem úplně. Hej, není to pro tebe lůz? Co? Hej, ty jsi jakoby prohrál. To už i říkám. No já ne. O! Jim, yeah, I feel... Jim,
Reálně se chytnu. Na! Yes. Já mám pocit, že jsem úplně Tak. vyhrál. No jo, Já mám pocit, že jsem fakt vyhrál. vyhrál přesně o minutu 32 sekund. O minutu a 30. To je crazy. Teď kdyby se tady byl hodinu, že? Hodinu. Tak pojď vybrat, co si dám Ukáž, co na máš. týden a To bude taky komplet. dobrý, že? Když tak, kdyby se někdo ptal, kdo to vybral, tak řekni klidně mě. Tak jo. Mhm. Co tam Tak, máš? Hedka. Tohle, tohle a tohle. To banána. Banana, dobře. Čert, to mám jenom tohle. Jo, tak ty si můžeš nechat, nebo Takže- nemusíš. Beč, těch mám milion. Tady tohle, tady tohle, tady tohle, tady tohle, tady tohle, tady Chci ten tohle, tady tohle. cheaty bač. Jo. Jo. Tady arms mám. To, plišáka, muffin. Mám plišek a muffin. Jo. Okay. Tak asi obojí, můžeš si dát obojí na 2 ruce, jak víš. Jo, asi tady nemáš face. Počkej, já si to chci dát na opak, jo, dobrý. A color code jaký? Jaký chceš, mi to je jedno, jaký použiješ. Jo. Dobrý, tak to si aspoň nechám. Ukáž, jdu se kouknu, jak vypadám. Takhle bude vypadat Johnnyman na CZ-ku, jestli bude hrát. Já mám pocit, že ani nebudeš chtít hrát na to CZ-ko teďka, ten týden. Takhle No, bude jako- vypadat. Není to. Takhle bude vypadat Ne. Johnnyman na CZ-ku. Okay? Tak ne. Takhle bude vypadat Johnnyman na CZ. Takže dobrý hrát laget, měl byste dát asi lagetu vkrát, mě jsem vyhrál. Mhm. Kamo, víš, že to, že já ti budu psát já ti napíšu zase za další týden. Na tom stejný. Ty co? Ti napíšu mě na to stejný. Takže dejte like, subscribe a čau.